No jo, myslím, paní podívej. To je tma, co? No, auto jede tam, podívej. Auto. No, jede. Jede vláček. Jo. No. Tak pojď sem, tady jede, tady je. Tady je. Pojď sem, Danielko, sem, pojď. Koukej, tadyhle jede. Tady je. To není si telefon. Danielko, tam je vláček. Patrový vagóny s lokomotivou. Daničku, pojď. Tady je vláček.